úžasný příběh mocné monarchie. Vliv královské rodiny je vidět v každém koutě Británie, který se odráží v podmanivé kráse paláců a hradů, zanechal trvalé dědictví v krajině, ale také v půvabu jedinečné země. Dnes by se tento velkolepý hrad mohl zdát povědomí. V raných filmech o Harry Potterovi se objevuje jako Bradavická akademie. Vychutnejte si pohled na Spojené království z ptačí perspektivy. Historie britské monarchie pohledem z letadla. Ve středu ve 20 hodin na CS History.